Nazdar lidi, Jarka Proky, hele, dneska mám volej den, tak provětráme motor mac, ne? Protáhneme splašený trubky. Vypravíme se do Jevan. Co říkáte? Pojedete se mnou, že jo, to je jasný. Pojďte, protože se dozvíte nějakou dobrou story, kterou ještě třeba neznáte, a dáme si dobrý mňamenec. Ale nejdřív, víte, co musíme udělat? Nejdřív musíme udělat chemii. Tady u Jevanského rybníka, hele, cesta dopadla OK, jo, krásně se jelo, krásný počasí. A motor mac, ten šlape normálně na jedničku. Čověče, konstrukční rychlost je do 25 km, jo, takhle by se správně mělo jezdit s tím rychle, ale na rovince jsem to zkoušel samozřejmě, jo, a dostala jsem tam 40, hele, jo.
Takže motor se perfektně zajel, protože dřív se to třeba už při takových těch 32-35 dusilo. A teďkon se to rozjelo normálně na 40 a jako v pohodě, ale samozřejmě, že jako podle toho, jak se s tím má jezdit, jo, protože to musí splňovat nějaký prostě kritéria, tak do 25 km v hodině prostě. A já to tak dodržuju, jako když se potom jako přišlápne, nebo to jede do kopce, tak to rychlejc nejede. Jo. No ale motor má celé úplně skvělej. Hele. No a samozřejmě, že Jarka Brky, ta si musí dávat vždycky na nějakých takových cestách nějaký dobrý najezené. A dneska jsem si zvolila tady tohletu čačku, hele, čočku. A tu si teď dám, je to čečka s uzeninou, ačkoliv jsem jako říkala, že nebudu teď dělat jako nějaký maslitej týden, tak se dneska to kašlu, jo. Dneska to kašlu, protože dneska je free day. Jo. No a hele, tohle to je inovace. Budu to vařit v kotliku. Jo. Tak počkej, to se hned na to podíváme, jak to půjde. Dobrý, ne? A i to vezmem lžícej. Tak. Machrovinka. Pojď sem. Machrovinka. Jo. Tak. Dám to na kotlik. A ještě to podleju radši vodou. Tyjo. Bombiště. Ještě v tom rozkuchám tu uzeninku. Tak. Vždycky ty párky je dobrý. To je trošku jako naporcovat. Dobrý. Dobrý. No a než se mi to ohřeje, tak vám tady řeknu nějaký zážitky z dob dávno minulých, jo, který jsem tady v Jevanek zažila. Vy jste si určitě všimli, když jsme projížděli kolem té růžové budovy, jo, taková budova do červená. Jo, viděli jste to, že jo, podívejte se, hele. A tato budova není nic jiného, než bývalý hotel Moskva, vyhlášený bývalý hotel Moskva tady v Jevanech. Tady to prosím tě, jako hele, tady tohle to bylo letovisko, sem jezdili Pražáci, celebrity, Karel Gott tady měl vilu, že jo. A prostě tohle to bylo vždycky vyhledávaný Jevany, jo. No a samozřejmě, že do toho hotelu, jo, Moskva, jezdili taky samý prostě jako známí lidi a tak dále, že jo. No a jednou z nich byla Jarka Broky, ale já vám hned řeknu proč. Ono to už dneska jako hotel nefunguje, jo. Protože to bylo z doby, to bylo ještě v době za totality, jo, ale po 90. letech to bylo restituované, takže teď je to v soukromém vlastnictví, takže dneska už to vlastně s tím hotelem má společného jenom tak maximálně v mých vzpomínkách, jo. Ale hele, jednu takovou malou kuriozitu. Exteriér toho hotelu sloužil filmařům v jednom filmu. Velice oblíbený film, který se jmenuje Dovolená s andělem. Jo? Takže pan Marván tady ouřadoval v tomhle hotelu. No a ten děj, samozřejmě ten film znáte, že jo? A ten děj se odehrává v době v 50. letech, kdy začaly fungovat prostě tyhle ty ROH rekreace. Soudruzi komunisti, ty se tím vlastně celosvětově chlubili, že jo? Jak je Česko-Slovensko vyspělý a jak oni pečují o pracující třídu a že ji vysílají na takovýhle krásný rekreace. Tak ačkoliv by to měl být nějaký propagandistický film, tak je to filmová komedie, která se tvůrcům povedla. Jo? Ono to pak mělo ještě další pokračování, to se zase natáčelo v hotelu Morava, to byl Anděl na horách, že? Ale první z té duologie bylo tady Dovolená s andělem, který se natáčel v Jevanech. Nevím, jestli ty další scény se natáčely tady, ono to samozřejmě sestříhaný, že z různých těch, ale exteriér toho hotelu, tak to byl právě tenhle ten jevanský hotel. A proč o tom hovořím? Hele, filmaři si to nevymysleli.
oni tady opravdu erohá rekreace byly. A to nejenom v 50. letech, ale dokonce i v letech 80. jo. Nějaký auto nám to tady ruší, nechceme, aby nám to rušilo, jestli tak se nám to vaří. Jo, ježišmarja, to je dobrý. Hele, a jak to, že o tom vím? Tady v tomhletom hotelu Moskva hrála jedna kapela z Českého Brodu, jmenovala se Tonic, jo, pod vedením pana Jerolímka. A hráli tam samozřejmě i kluci z Oval. Jo, já říkám kluci, oni už dneska ty lidi nežijou, jo, pan Jerolímek je myslím po smrti a pan Duda taky a jediný náš soused pan Horálek, tak toho občas vidím, ten hrál na saxofon a ten Pepa, ten hrál na trubku, jo, a pan Jerolímek hrál na varhany. No, prostě taková kapela pohodová, že jo, taková prostě taneční hudba. No a my jsme sem velice rádi jezdili, protože mý rodiče se s nima znali velice dobře, jo. Jo, a zpíval tam pan Drahorád, kterýmu se přezdíval Olda Šavle. No a to jednou, to vám řeknu za chviličku takovou story. Prostě dobrá parta. A tady tyhle ty erhovácký rekreace, ono to vždycky bylo, pondělky byly jako seznamovací a další týden ve čtvrtek to byly jako na rozlučku, takže my jsme sem vždycky jezdili v pondělí, jo, na ty seznamovací a potom ve čtvrtek na ty rozlučky, jo. No pomalu každý týden jsme tady byli. Hele, naši mě sem začali brát, když už mě bylo 15 let, jo, když jsem měla občanku. A nebo respektive počkej, když jsem už uměla tancovat, když jsem měla po tanečních, takže to bylo nějakých 16-17 let, takže nějak těch 17 letech, ať to tady prostě jako, ať zase lidi neříkají, teda, že mě bylo 15, že mě naši prostě brali do nightclubu, jo. A jezdil s náma sem taky jeden náš známý, Roman Bankovský, který to tady měl velice rád a prostě to jsme, prostě tohle to byly naše ty, a vemte si to, že já jsem třeba druhý den ráno šla do školy, hele. Jako to bylo šílený a přitom jako jsem tady normálně i pila, jo. No, takže to jsou vzpomínky, jo. Ale možná, že vy pamětníci, který si to pamatuje, tak třeba jste tady byli na rekreaci, jo, tak mě dáte za pravdu, že si to nevymýšlím, tohle. No hele, ještě s tím Oldou Šavle, jo, s tím Oldou Dravorádem, s tím zpěvákem. Tak oni jednou mý mámě jako řekli, že on se jmenuje Olda Šavle, jo. A ona mu pořád říkala Olda Šavle. A on jí potom říkal jako prosím vás pěkně, nebo Alenko, když si začali tykat, jo, tak neříkej mi Olda Šavle. A teď prostě máma se zarazila, jo. A jako, a jak vám říkal, no já se jmenuji Drahorád. A říkal, no ale dík tady všichni vám říkají Olda Šavel. A říkal, no to se mnou táhne už léta, protože já jsem byl jednou na jedné zábavě zpívat a tam jsem se tak užral, že jsem pochodil Šavel, jako jí začal říkat Olda Šavel, hele. No, Tonic z Českého Brodu, jo. Dobrá kapela to byla. Já jsem měla ráda takovýhle tyhle ty taneční kapely, že jo, tyhle ty s tou hudbou taneční, jo. Prostě to byla pohrovka, no. Takže to jsou moje vzpomínky tady na Jevanský hotel Moskva. No. A tady jsem se taky zdokonaloval s taneční, přes mámou jsem si tady trsla, že jo, jako. Jo, takže já když jsem pak jako chodila do tanečních, tak už jsem všechno uměla, ale. Tyjo, práda, co, už to mám hotový. Dobrý to bude. Hele, to mě schválně napište, jo. Jestli vás taky rodiče brali na takovýhle čaje, nějaký taneční, jo. A vůbec jako, jestli třeba rodiče, ty kombinací letý to prásknete, stejně tam vystupujete tady anonymně, to je jedno, ale prásknete, že třeba, když jste byli náctiletý, jestli jste šli třeba s rodičema někam na nějakou pařbu, na plesy, protože normálně, hele, já jsem s našima chodila i na plesy, jo. Když jsem dostala občanku, byla jsem pak v 9. třídě, tak vím, že jsem šla poprvé na ples, jako s našima. A to jsem ještě chodila do základní školy, jo. No a samozřejmě, že jsem tam jako před učitelama nepila jako nic, jo, to jako ne. Napište mi to, jestli jste měli někdy nějaký takovýhle zážitek, že vás rodiče vzali na nějakou takovou pařbu, když vám ještě nebylo 18. Jo? A vy zase, který jste starší, tak zase, jestli třeba svým dětem tohleto dopřáváte, jo? Nebo prostě si říkáte, ty jsi ještě malej, ty ještě nikam nesmíš, jo? Zůstaneš doma, jo? A budeš spát. Neměl by Ivánek už spát.
Naši byli v tomhle to byli rádi. A vidíte, hele, alkoholička nejsem. To do oku napiju se trošičku, jako to. Kuřačka nejsem, jo? Teď už jsem neměla 3 roky cigáru v puse. No a myslím si, že tato výchova od našich byla absolutně super. Jo? Protože táta třeba říkala, chceš cigáro, dej si, zapal si. Chceš panáka, dej si. No to, stejně to budeš zkoušet. Stejně to budeš zkoušet, tak ať to máme aspoň pod kontrolou. Naši byli v tomhle tom takový liberární a já jim za tuhle tu výchovu díky. Tak, teď se do toho pustím! Tak, udusíme oheň. A i tímhletím, udusit to a je to. A teď se do toho můžeme pustit, ale čověče, já mám ráda čočku, jo, a i fazole a veškerý luštěniny, který mám, jako to taky mám ráda trošičku ošéfovaný, to znamená, že, hele, něco tady mám, jo, já si tam přidám tohle. Tak, kačkej, hned to tam jde! Ošéfovat. Tak, jo, to bude mexická čočka. Přímo vyloženě. Tak, počkej, míchám. No a protože tyhle ty luštěniny, jo, a jak říkám, jako jak čočku, tak fazole a všechno to, tak mám taky ráda kyselý. To znamená, že já jsem si sebou vzala kousek citronu. Jo. A hned to tam, to mám ráda kyselý. To mám ráda kyselý, tak to tam dám řádně. Tak, výborně. Hned to ochutnám. Přátelé. Je to výborný. A borštíček, ochutnejte. Bomba. Podívat, tyhle, tady nikdo není, tyhle, u toho rybníka, že si budou myslet, že mě tady někdo moří. Tyjo, dobrá tlačva. Tyjo, skvělý. To mi scházelo. Zaplať pámu, že mám ten motormat v cajku. Protože kdybych nevyměnila ten kohout palivový, jo? Víte, jak jsem měnila palivový kohout, kdo to nevěděl, tak vám to dám do závěreční obrazovky. Se podívejte. Tak bych měla normálně půl nádrže benzínu pryč, než bych sem dojela a tu druhou bych možná ani nedojela. Protože fakticky normálně z toho benzín, ten benzín z toho stříkal a měla jsem vždycky pravou nohu úplně mokrou. Jo? Od benzínu. To je dobře, že jsem si to opravila. Můžu vyrážet. Tak. Je to bombová jídlo. Bombový jídlo. A jsem se ale to horky. Musím si to na chviličku ještě nechat a napít se něčeho, čověče. Napít se. Ale ovšem, co si myslíte, že bude k pití? Co si myslíte? Nějaký pivo tady? Ne. Na motormac alkohol nepatří a proto jsem si sebou vzala kolouška. Kolouška. Mohla jsem si vzít nějakýho bírala, ale měla jsem vychlazenou kolu. A kola je dobrá. Hele, a ještě vám řeknu jednu story. Jo. Jak jsme projížděli Vyžlovkou, což je vlastně tady vesnička jako před těma Ivanama, tak tam vám řeknu story z roku 2005. Víte, jak jsem vám vyprávěla, že jsem byla na castingu Vyvolených, jo? No a mě si tam vyhlídl člověče jeden dědek. Nebo respektive jeden z účastníků toho castingu Vyvolených, jo? Byl nejstarší český pornoherec.
Nevím už vůbec, jak se jmenoval, ale byl to takový 80-letý děda, docela fortelnej teda, jako jo. A on si mě nějakým způsobem vyhlíd, protože tam pořád po mně koukal a představte si, že mě potom psali nějaký novináři, že prostě by mě tenhle ten děda chtěl pozvat na večeři. Já si říkám, tyhle, jako co to zase znamená, jako. Jako hele, no tak, že jestli mě můžou dát, jako na mě kontakt, no. Tak já jsem teda jako říkal, no tak jako dejte mu na mě kontakt, v té době já jsem byl taky pořádná rajda ještě, že jo. Říkám, proč ne? Aspoň se od jedy něco dozvím. No, tak jsem teda s pánem si telefonovala, že jo, a on mě pozval sem na Vyžlovku, protože on tady bydlel na Vyžlovce. Baráček, starší pán už prostě. A že mě jako zve k sobě domů. No tak já sedla na kolo, to jsem ještě neměla motormac, ale bylo to konkrétně tohleto kolo a jela jsem z Úval na Vyžlovku k němu na kafe. No hele, kafe se zvrhlo na jednu flašku vína, pak druhou flašku vína a děda začal být trošku jako takový jako dotěrnej, jo? Prostě a tohleto a Jaruško a ukaž mi a tohleto a ukaž mi. To říkala prostě vyloženě takhle. No tak samozřejmě, že se mu to ukázalo, že jo, jak říkám, já jsem v té době byla ještě pořádná rajda. No tak se jako divil, jak si šáhnul, že jo, tohleto, nevím, že to jako na dědu začalo nějakým způsobem působit, jo, a cítila jsem, že mu drnklo. No, hele, a potom jako jsme to nějak pili to kafe to, a on tam najednou prostě stál u mě normálně a on ho najednou vyndal, tyjo. Já mu říkám jako, hele, já si vás velice vážím, ale tohle to teda ne, jako jo, prostě nepřijela jsem sem za tímhletím účelem a potom taky, jako co, že jo, jako tak zase, neříkám, jako nemám nic proti starým lidem, ale přece jenom jako to už bylo trošku za zenitem pro mě, jo. Ale prostě dědek jako, hele, fakticky jako, jestli točil nějaký takovýhle péčka, jo, tak jako byl na to vybavený dobře, jo, to jako zase musím uznat, jo, to zase musím uznat. No jo, jenomže teď mi jak já už měla v sobě to víno trošičku a tohleto, tak on jako říkal, Jaroško, tak tady přespí u mě, nejezdí domů, jo, když zítra nejdeš do práce, že jo, a tohleto. A já ti ještě udělám tak výbornou večeři a tohleto. A já mu říkám, ne, já musím jet, protože jsem tušila, že kdyby se setmělo, tak co by následovalo. A on jako pořád dotíral a já jsem říkal, hele, tak já jdu a najednou se venku zatáhlo, jo, prostě šílená tma, bouřkový mraky, jo, a začalo poprchávat venku. Už jsem slyšel, jak to bouchá na parapet, jo, ty kapky. A já mu říkám, ježišmarja, mu začalo pršet a děda, nebesa jsou nám nakloněna a já říkám, ježišmarja, hele, a říká, tak mějte se fajn, dobrý, a šlápla jsem do pedálu a jen co jsem vyjela nahoru, jo, a projela jsem k těm Dobrovčicům tam, jo, tak se spustil takovej lijavec a já jsem v tom lijavci jela domů, jo, hele, můžu ti říct, že jsem normálně to potom odstonala, protože já jsem přijela normálně na stydlá, jo. Ale jenom s tím pocitem, že jsem tam nemusela zůstat přes noc, jo. Já nevím, hele, už je to přece jenom tak, pánovi tehdy bylo přes 80, dneska mu bylo normálně smrt a půl, jo, že dneska už by mu byla ke stovce, jo. Jo, to už snad asi nežije tohle ten člověk, jo. No ale jako v každém případě tohle to bylo docela pěkný zážitek prostě tady z Vyžlovky. Tak, přátelé, můžete mi napsat taky, jestli jste měli nějaký takovýhle zážitek, jestli vás někdo nechtěl někde zmermomocnit. Takhle. Já se tady pokochám ještě tady těma krásama, tady tohoto rybníka jevanskýho. Jo. Sednu na motormác a pojedu domů. Myslím si, no já si myslím, já jsem o tam přesvědčená, že se dnešní motormac vejlet velmi vydařil. Já myslím, že jste o tom přesvědčení i vy. Takže třeba se zase příště někam vydáme. Mějte se fajn a čau. Jarka broky.